Dobrý den. Na druhém cvičení z axonometrie se podíváme na osvětlení těles a na průnik hranatých těles. Příklad 1 je na osvětlení jehlanu. My jsme na přednášce osvětlovali jehlan, který měl podstavu v půdorysně a vrchol nad půdorysnou. Tentokrát máme ten jehlan postavený opačně, to znamená, jehlan stojí na špičce. A ještě ke všemu ten jehlan nemá podstavu. Vidíme dovnitř do toho jehlanu. Můžete si představit jenom jakoby jehlanovou plochu bez podstavy, no a my skrz tu rovinu podstavy vidíme dovnitř do toho jehlanu. Tento jehlan máme osvětlit rovnoběžným promítáním, které je dáno směrem S. Začneme od osvětlování těch bodů A, B, C, D, E. Ta podstava jehlanu leží v rovině rovnoběžné s půdorysnou. Já vrhám její stín nejprve do půdorysny. Nárysna bude v tomto případě průhledná. No a když já vrhám stín nějakého objektu do roviny, která je rovnoběžná s rovinou toho objektu, no tak se mě ten stín nezdeformuje, ale stínem té podstavy jehlanu bude úplně stejný pětiúhelník, akorát, že posunutý jinam. Já začnu od toho bodu A, protože to je jediný bod z té podstavy, pro který znám i půdorys A1, takže tento osvětlíme. To znamená, bodem A vedeme světelný paprsek. To je axonometrický průměr toho světelného paprsku. Bodem A rovnoběžka se směrem S. Pro tento světelný paprsek já potřebuji i jeho půdorys. Ten vypadá tak, že bodem A1 vedu rovnoběžku se směrem světla S1. No a když hledáme stín vržený bodem A do půdorysny, tak nejde o nic jiného než o půdorysný stopník toho světelného paprsku, bod, ve kterém ten paprsek protne půdorysnu. A to je ten bod A s hvězdičkou. Už jsme si naznačovali, že stínem toho pětiúhelníka bude úplně stejný pětiúhelník, akorát, že posunutý bokem. Přesněji řečeno, ten bod A se posune do bodu A s hvězdičkou a úplně stejným způsobem se posunou i ostatní body podstavy. Takže stínem podstavy bude stejný pětiúhelník. Můžete použít rovnoběžnost, můžete použít délku stran a ten stín sestrojit. Pak se podíváme na stín bodu V. Ten bod V leží v půdorysně, takže on vlastně stín, můžeme říct, vrhá sám do sebe. Jo? Ten bod V leží v půdorysně, takže do půdorysny vlastně žádný stín nevrhá, že? Takže V s hvězdičkou by bylo stejné jako V. Stíny bočních hran toho jehlanu pak doděláme tak, že bod V spojíme s těmi ohvězdičkovanými body A s hvězdičkou a tak dále. Takže můžeme provést. Když hledáme mez vrženého stínu, tak z těch stínů bočních hran vybereme ty krajní, což jsou E s hvězdičkou V a C s hvězdičkou V. Ty stíny hran A s hvězdičkou V a B s hvězdičkou V a D s hvězdičkou V si nakreslíme taky. Za chvilku budeme potřebovat. Takže to máme stín jehlanu vržený do půdorysny. Ono je asi i vidět, že osvětlená část tělesa bude. Osvětlená část toho tělesa bude EDV, DCV a CBV. To bude část tělesa, která je osvětlená. Neosvětlené budou stěny EAV a ABV. Takže máme stín vržený do půdorysny, máme vlastní stín na tělese. No a poslední, co ještě zbývá dokončit, je ten stín vržený jehlanem části toho pláště dovnitř, do té vnitřní části toho pláště.
Na to už půjdeme metodou zpětných světelných paprsků, kterou jsme si uvedli už v přednášce. U těch zpětných světelných paprsků jde o to, že se podíváte, co dělají stíny jednotlivých přímek, bodů a tak dále, vržené stíny. A z toho, jak se chová vržený stín, odvodíme právě stín na tom tělese. Stín vržený do tělesa. Tak v první řadě si uvědomíme, že se nám tady kříží stín hrany ED se stínem hrany AV. To znamená, že tady ta hrana ED bude vrhat stín na tu hranu AV uvnitř toho tělesa. Podobně se tady kryje stín hrany nebo protíná stín hrany BV se stínem hrany CD, takže zase odsud plyne, že ta hrana CD vrhá stín dovnitř do toho tělesa, no na hranu BV. Ty hranice toho stínu, ty vlastně vzory tady těchto bodů pojďme najít. My si nějak označíme třeba K s hvězdičkou a L s hvězdičkou a najdeme s pomocí zpětných světelných paprsků body K a L, které leží na tělese a které právě vrhají ty stíny, ty hrany CD a ED na hrany BV a AV. Takže body K s hvězdičkou a L s hvězdičkou vedou rovnoběžky se směrem světla S. No a na hraně BV dostaneme bod K. Tento bod K právě vrhá stín tady sem, samozřejmě. No a on je důležitý proto, že do tohoto bodu dopadá stín hrany CD, tady dovnitř do tělesa, na hranu BV. Podobně je to s tím bodem L, ten leží zevnitř na vnitřním části pláště toho jehlanu a jde o stín hrany ED, tady této hrany, který je vržený na tu hranu AV. No a pak je tady ještě jeden bod, který musíme najít. Podívejte se na bod D s hvězdičkou. Stín bodu D je uvnitř stínu stěny ABV. Uvnitř trojúhelníka A s hvězdičkou, B s hvězdičkou V. To znamená, že v tom prostoru bod D musí vrhat stín někam do stěny EBV, zase zevnitř toho tělesa. Tak pojďme ten stín bodu D do té stěny ABV najít. My nejprve si pomůžeme tady tou přímkou D s hvězdičkou. To je stín nějaké povrchové přímky, která leží na tom jehlanu. Prochází bodem V, prochází tady tímto bodem na podstavě, na stínu podstavy. Já najdu tu přímku D, pro níž je to D s hvězdičkou stín. Pomocí zpětného světelného paprsku tady tímto bodem najdu vlastně vzor tady tohoto bodu, jo, tento bod vrhá stín sem, jo, takže ten jsme našli. Tento bod spojíme s bodem V a máme přímku D, která právě vrhá stín tady do této čáry D s hvězdičkou. No a my jsme tu přímku D hledali proto, že my víme, že ten bod D s hvězdičkou, stín toho bodu D uvnitř stěny ABV, ten leží na té přímce D v prostoru, že? Vzor toho bodu D hvězdičkou. Zase a pomocí zpětného světelného paprsku ten bod D najdeme. Ano, takže bodem D s hvězdičkou vedu rovnoběžku se směrem světla S. No a na přímce D v prostoru, ona leží v té stěně ABV, že? Tak je bod D s 2 hvězdičkama a je to stín toho bodu D ve stěně v rovině ABV. No a teď všechny důležité body už máme, tak je můžeme pospojovat.
Ten bod C leží na hranici osvětlené části tělesa. CBV je osvětlená ještě zvenku. A bod C leží ve stejné stěně jako bod K, takže můžeme spojit. K leží ve stejné stěně jako bod D, takže taky můžeme spojit. D s 2 hvězdičkami. Ten spojíme s bodem L a L zase s bodem E, protože E zase leží na té mezi vlastního stínu na tělese. No a to je obrys toho vrženého stínu, který vlastně ten jehlan vrhá dovnitřku toho pláště. Vyznačíme ještě viditelnou část toho stínu uvnitř a stěna AEV je neviditelná, takže to je vlastní stín na tom tělese, zase část toho vlastního stínu, kterou vidíme. No a tím je ten příklad vyřešený. Jo, máme vlastní stín na tělese, ještě víme, že je ve stínu stěna ABV zvenčí, ale to nevidíme. Máme vržený stín tělesa do půdorysny a máme stín vržený jehlanem dovnitř do toho tělesa. Nebo dovnitř pláště. Představte si, jak kdyby ten jehlan byl z papíru, bez podstavy, že? Tak dovnitř do toho jehlanu vidíte a ty stěny jsou neprůhledné. Takže příklad 1 jsme zvládli. Tak pojďme pokračovat příkladem 2. Ten je opět na osvětlení, přičemž tady už nemáme jenom jedno těleso, ale 2 tělesa. Ten hranol je takový speciální, on má přední stěnu FGKJ a taky zadní stěnu IHLM rovnoběžnou s bokorysnou. Tak to nám určitě pak pomůže u konstrukce toho stínu. Máme teda osvětlovat jehlan i hranol. Asi si dokážete představit, že tím směrem osvětlení, které je tam dané, ten jehlan bude vrhat stín na ten hranol. Takže budeme vlastně hledat stín tělesa vržený na druhé těleso. Tak začneme ale tím, co známe. Osvětlíme jehlan a osvětlíme hranol a sestrojíme nejprve vržený stín těchto těles v půdorysně. Z toho budeme vycházet pak dál. Takže jak se sestrojí stín jehlanu vržený do půdorysny? Zase bychom si měli říct, že ta podstava ABCDE leží v půdorysně. My vrháme s tím do půdorysny, takže ty body A, B, C, D, E vlastně nebudou vrhat žádné stíny do té půdorysny. Při osvětlení zůstanou jakby na místě. Bod V osvětlíme, takže jim vedeme rovnoběžku se směrem světla S. Sestrojíme i půdorys toho světelného paprsku, což bude rovnoběžka bodem V1 se směrem S1. A kde se světelný paprsek protne se svým půdorysem, tak máme půdorysný stopník toho světelného paprsku a to není nic jiného než ten bod V s hvězdičkou. Je to stín bodu V v půdorysně. Sestrojíme zbytek toho vrženého stínu, k tomu musíme určit stíny těch bočních hran. Vezmeme ty hraniční z těch stínů hran, což budou spojnice BV s hvězdičkou a DV s hvězdičkou. Ty hrany BV a DV v prostoru budou tvořit mez vlastního stínu na tom tělese. Jo, neosvětlené části toho jehlanu budou CBV a CDV, to budou neosvětlené stěny. Zbytek toho jehlanu bude osvětlený. Tak pojďme dál. Sestrojíme stín toho hranolu, vržený do půdorysny. Tak můžeme začít od toho bodu L třeba
Jeho půdorys je bod H, zase jsem neřekla, ale myslím, že v podkladech to máte napsáno, že FGHI, podstava toho hranolu, leží v půdorysně, takže půdorysem bodu L je právě ten bod H. Bodem L vedu světelný paprsek, půdorysem bodu L, to znamená bodem H, vedu půdorys světelného paprsku rovnoběžku z S1, kde se protnou, mám stín bodu L vržený do půdorysny. Ta horní podstava KLMJ je rovnoběžná s půdorysnou a já budu sestrojovat její stín v půdorysně. To ale zase znamená, že stínem té horní podstavy bude stejný rovnoběžník, jenom posunutý do toho bodu L s hvězdičkou. Takže máme stíny bodů K s hvězdičkou, L s hvězdičkou, M s hvězdičkou, J s hvězdičkou. Můžeme sestrojit i zbytek toho vrženého stínu hranolu tím, že narýsujeme stíny bočních hran. HL s hvězdičkou, GK s hvězdičkou a tak dále. No a teď máme všechny vržené stíny v půdorysně. No a teď zase určitě vidíme, že osvětlená část toho hranolu je FGKJ, ta přední stěna, určitě je osvětlená GHKL a ty zbylé boční stěny, ta zadní stěna a ta stěna FIMJ jsou neosvětlené. Tak, no a teďka z těch vržených stínů pomocí metody zpětných světelných paprsků zkusíme sestrojit stín jehlanu, který je vržený na ten hranol. Tak, důležité body budou tady ty body X s hvězdičkou a Y s hvězdičkou. To jsou body, ve kterých se nám protíná mez vrženého stínu jehlanu, ta přímka BV s hvězdičkou, s úsečkou J s hvězdičkou, K s hvězdičkou, stín tady té hranolu. No a Y s hvězdičkou, to je stín hrany DV, vržený na zase tady tu hranu JK, jo, stín tady tohoto bodu. My najdeme ty body X a Y, což budou body ležící tady na té hraně JK. My máme jejich stíny. Budou to vlastně stíny těch hran BV a DV, vržené tady na tu horní hranu JK. A sestrojíme právě metodou zpětných světelných paprsků, takže těmi body X s hvězdičkou a Y s hvězdičkou vedu rovnoběžky se směrem světla S. No a tam, kde se nám ty rovnoběžky se směrem světla protnou s tou úsečkou JK, tak máme body X a Y, což jsou stíny hran BV a DV vržené na tu hranu JK. Takže to jsou dva důležité body. Pak tady budeme mít ještě jeden důležitý bod. Tady se podíváme, že přímka V s hvězdičkou B, ta se kříží pouze s úsečkou FG a se stínem úsečky JK. Jo, takže tam vlastně jsme všechny její průsečíky těch stínů vyřešili. Ale když se podíváte na přímku V s hvězdičkou D, tak ta přímka D s hvězdičkou V se protíná jednak se stínem hrany IM a jednak taky se stínem hrany FJ. Tak, tady ten bod, průsečík DV s hvězdičkou a IM s hvězdičkou, to, že se ty přímky protnou, a mě vlastně říká, že hrana DV vrhá stín na přímku IM. To nás ale moc nezajímá, protože my víme, že přímka M je neosvětlená, není na osvětlené části tělesa. Jiné to ale bude tady u toho bodu,
Já ho trošku přiblížím, ať je to líp vidět, kde DV s hvězdičkou se protíná s FJ s hvězdičkou. To zase znamená, že v prostoru hrana DV vrhá stín na hranu FJ. Ano, tady na tuto přední hranu. A ta patří do osvětlené části toho hranu, takže ten bod bude důležitý. My si ten stín označíme třeba s hvězdičkou a zase pomocí zpětného světelného paprsku najdeme na hraně FJ stín hrany DV na hranu FJ. Vržený na hranu FJ. Zase zpětný paprsek je rovnoběžný s tím směrem světla S. Tím jsme prošli všechny takové důležité průsečíky hran BV s hvězdičkou a DV s hvězdičkou s dalšími stíny a začneme postupně konstruovat stín toho jehlanu vržený na hranu. V další fázi se podíváme, jak bude vypadat stín tady té ordinály bodem V. Stín té ordinály bodem V nám pomůže v určení toho místa, kde bod V vrhá stín tady do té horní podstavy. KLMJ. A že bod V vrhá stín do té horní postavy, poznám tady z toho stínu, že V s hvězdičkou je uvnitř toho rovnoběžníka K s hvězdičkou, L s hvězdičkou, M s hvězdičkou, J s hvězdičkou. Tak pojďme najít teda stín toho bodu V v té horní podstavě. Tady je narýsovaný. Tak podíváme se, jak vypadá stín té ordinály. Tak nejprve bodem V1 jde o rovnoběžku se směrem světla S1, protože tady tato přímka je kolmá, tak půdorys vlastně toho světelného paprsku souhlasí s tím stínem, půdorys světelného paprsku bodem V souhlasí si stínem té ordinály. No, pak nám ta ordinála narazí na ten hranol, takže je jasné, že dál už bude muset být svislá, protože ta přední stěna hranolu je rovnoběžná s bokorysnou a to znamená svislá. Tato čára je taky svislá, to znamená, že stín té ordinály tady bude zase rovnoběžný s osou Z. Jo? Takže odsud se strojím rovnoběžku s osou Z. Najdu tady ten bod na horní hraně, je K. No a teď co dál? Tady ta horní stěna, horní podstava toho hranolu je zase rovnoběžná s půdorysnou, takže stín tady té ordinály v té horní podstavě musí být rovnoběžný se stínem v půdorysně. Takže zase jsme u toho, že tady tato čára, čárkovaná, je rovnoběžná se směrem S1. No a dostaneme se až na ten světelný paprsek bodem V. Jo, a tím jsme získali ten bod V s dvěma hvězdičkami, což je stín bodu V vržený do horní podstavy toho hranolu. A teď už začneme jenom ty body spojovat opatrně. Tak, vlastně zlomíme vržený stín do toho hranolu, do přední stěny hranolu. Takže podíváme se, kde PSV s hvězdičkou protíná hranu FG na tom hranolu. Tento bod leží ve stejné rovině jako bod X, takže můžu spojit a mám stín hrany BV v té přední stěně hranolu. X leží v horní podstavě V s hvězdičkou taky, V s dvěma hvězdičkami, V s dvěma hvězdičkami taky, takže můžu spojit. V s dvěma hvězdičkami pak spojíme s bodem Y, což je ta úplně skoro špička jehlanu, nebo stín té vrchní části, úplné špičičky toho jehlanu vržený do té horní stěny hranolu. Bod Y leží ve stejné rovině jako bod Z, takže můžu spojit. No a tím pádem jsme
toho stínu jehlanu na hranol nakreslili tu viditelnou část. Zbytek tady od té hrany BV už máme schovaný za tím jehlanem, takže dál už nebudeme nic vytahovat. Takže stín jehlanu na hranol máme a to bylo vlastně to jediné nové tady v tom příkladě. Poslední, co bychom tady ještě tak měli dodělat, je stín hranolu vržený do bokorysny. Pokud bude bokorysna neprůhledná, tak ten stín hranolu samozřejmě nebude dopadat do té půdorysny, ale do bokorysny. Takže najdeme stín bodu L v bokorysně. To je vlastně bokorysný stopník světelného paprsku bodem L. Takže půdorys toho světelného paprsku je přímka HL s hvězdičkou. A tam, kde ta přímka protne osu Y, tam mám půdorys bokorysného stopníku a na ten bokorysný stopník je na světelném paprsku. To je ten bod L s 2 hvězdičkami. No a teď vlastně už nám zbývá jenom sestrojit stín hrany ML v té bokorysně. Protože hrana ML je rovnoběžná s bokorysnou, tak její stín bude zase rovnoběžný a bude procházet bodem L s hvězdičkou, takže ten stín hranolu v bokorysně bude vypadat takto. No a tím máme příklad vyřešený. Známe vlastní stín na jehlanu, ten tam vyznačený není, protože ten vlastní stín leží v neviditelné části na tom tělese. Máme stín jehlanu vržený na hranol, no a máme stín hranolu vržený do půdorysny a bokorysny, takže to hotové. Tak já jsem v přednášce slibovala, že si ještě ukážeme, jak se osvětluje válec, takže si to jenom ukážeme v předlohách. Osvětlení válce nemáte. Ono je to poměrně jednoduché, jenom je potřeba si tam některé věci uvědomit, takže si to jenom ukážeme a pro tuto chvíli výjimečně nemusíte nic rýsovat. Takže máme tady válec, který má podstavu v půdorysně, horní podstava je rovnoběžná s půdorysnou a má střed S s čárkou. Válec ani vlastně kružnici v půdorysně ještě neumíme narýsovat. Na to dojde příští týden, kdy si to podrobně vysvětlíme. Teď si pouze vysvětlíme, jak by se dělalo to osvětlení toho válce. Tak my z horní podstavy známe bod S s čárkou, pro něj máme i půdorys, takže tento bod můžeme osvětlit. Takže klasicky, jak už známe, bodem S s čárkou vedu světelný paprsek, bodem S1 půdorys a dostanu bod S s čárkou s hvězdičkou, což je stín toho bodu S s čárkou vržený do půdorysny. Teď ta horní podstava je rovnoběžná s půdorysnou, takže když já vrhájím její stín do roviny, která je s tou rovinou podstavy rovnoběžná, tak ta elipsa se nějak nezmění a stín tady, ona je to ve skutečnosti kružnice, tak stínem té podstavy bude opět úplně stejná elipsa. Jo? To znamená rovnoběžné hlavní a vedlejší osy, stejně dlouhé osy, stejné poloměry oskulačních kružnic, stejné všechno. No, tím máme stín té horní podstavy, no a teďka musíme dokončit vržený stín a z něj odvodit zase stín vlastní, podobně jak to bylo třeba s tím kuželem. Takže jak se udělá stín vržený? Tam se vlastně sestrojí společné tečny dvou elips. A této elipsy a elipsy podstavy. Jde vlastně o to, že vy máte stín osy, což je přímka S s čárkou s hvězdičkou a s touto přímkou děláte rovnoběžné tečny. Takže když byste chtěli zkonstruovat přesně, tak je potřeba si vzpomenout, jak na prvním cvičení jsme sestrojovali k elipse tečny rovnoběžné se směrem. To poslední příklad na elipsu v prvním cvičení. No, takže tak by se ty tečny našly přesně. No a když máme vržený stín do půdorysny, tak najdeme i body dotyku, kde se tady ty přímky dotýkají podstavy. Ty se opět dají najít přesně a opět bych vás odkázala na to první cvičení. A z těch bodů vedete rovnoběžky s osou toho válce, no a ty vám určí mez vlastního stínu na tom válci.
Jo? Takže to modré je stín válce vržený do půdorysny a to zelené je viditelná část vlastního stínu na tom válci. Pokud byste náhodou na písemce dostali příklad osvětlete válec, tak už bych vám nedávala za úkol, abyste ten stín lámali do bokorysny. Ona tam by totiž vznikla jiná elipsa a to by nám dalo víc přemýšlení, takže něco takového dělat nebudeme. Jo? Takže pokud byste měli osvětlovat válec, je jenom potřeba vědět, jak se osvětlí horní podstava a že se dělají nějaké tečny rovnoběžné se směrem. No a to je všechno. Příklad 3. Máme zobrazit průnik kolmého čtyřbokého hranolu s podstavou ABCD v půdorysně s kolmým trojbokým hranolem, jehož podstava EFG leží v bokorysně. Takhle vypadá zadání. Všimneme si, že boční hrany toho čtyřbokého hranolu jsou rovnoběžné s osou Z. Ten hranol má podstavu v půdorysně a je kolmý. No a podobně je to s tím druhým hranolem. Ten hranol EFG má podstavu v bokorysně a ty boční hrany jsou rovnoběžné s osou X. Takže opět jde o hranol kolmý. No a my jsme podobný příklad řešili na přednášce z Mongeovy projekce, na poslední přednášce z Mongeovky, kde jsme vlastně stejná tělesa protínali a teď si stejný příklad vyřešíme v té axonometrii. Půjdeme na to tak, že si vezmeme rovinu, která bude rovnoběžná s hranami na obou tělesech, to znamená bočními hranami na obou tělesech. To znamená, bude ta rovina rovnoběžná s osou Z a zároveň to bude rovnoběžná rovina s osou X. Takže roviny rovnoběžné s nárysnou. Takových je spousta a my si z nich budeme vybírat takové roviny, které budou procházet nějakou boční hranou na těch našich tělesech. První, takže takovéhle roviny, půdorysná stopa té roviny je rovnoběžná s osou X, bokorysná stopa je rovnoběžná s osou Z, jde o rovinu rovnoběžnou s nárysnou a já jsem tu první rovinu položila tak, aby ona obsahovala hranu BB s čarou na tom čtyřbokém hranolu. Já vlastně tím pádem budu hledat průnik hrany BB s čarou s tím trojbokým hranolem. Dostanu tím nějaké body, označíme třeba 1 a 2. Tak pojďme narýsovat. My jsme proložili tu rovinu, no a teď ta červená rovina nám ten trojboký hranol řízne v obdélníku. Že? My máme část řezu v té podstavě. Ten řez teď dokončíme tak, že z těch bodů, kde ta bokorysná stopa protne podstavu trojbokého hranolu, vedu rovnoběžky s bočními hranami toho trojbokého hranolu. Nemusím ten řez dělat celý, nás zajímá průnik toho řezu s hranou BB s čarou, že? Takže to my známe tady tu úlohu. My jsme vlastně hranou BB s čarou proložili rovinu, sestrojíme řez tady touto rovinou na druhém tělese, no a kde se řez protne s hranou BB s čarou, tam jsou ty hledané body, že? Takže to máme ty první 2 body průniku. Tím jsme ještě neskončili. Teď tu červenou rovinu budeme posouvat dál, ano, a budeme hledat všechny body, kde se vždycky jedna hrana jednoho tělesa protne s tím druhým tělesem. Takže pojďme tu rovinu posunout kousek dál. Teďka ji posuneme tak, že ona bude ta bokorysná stopa, jde o bokorysnou stopu. Bokorysná stopa bude procházet bodem G, to znamená tu rovinu červenou jsem posunula tak, aby obsahovala hranu GG s čarou
A já teď budu hledat body, kde se hrana GG s čarou, která leží na trojbokém hranolu, bude protínat s tím čtyřbokým hranolem. Získám tím nějaké další dva body průniku 3 a 4. Jo? Takže zase hranou GG s čarou jsem proložila rovinu. Teď určím řez tou červenou rovinou v tom čtyřbokém hranolu a kde se řez protne s hranou GG s čarou, tam jsou ty body 3 a 4. Tak já mám část řezu v podstavě. Ten řez dokončím tak, že z těch bodů, kde půdorysná stopa protne podstavu, já udělám rovnoběžky s bočními hranami toho čtyřbokého hranolu, no a na hraně GG s čarou mám další body průniků, to je ta 3 a 4. No a ještě posuneme rovinu dál, tentokrát tak, aby bokorysná stopa procházela bodem F, takže rovinu jsem posunula tak, aby obsahovala hranu FF s čarou. No a já teď tím pádem budu hledat průnik hrany FF s čarou s tím čtyřbokým hranolem. Podobně jako v předchozím kroku. A získám další dva body průniku, 5 a 6. Takže zase hranou FF s čarou jsme proložili rovinu, teď se strojím řez čtyřbokého hranolu touto rovinou, tak já mám řez v podstavě. Z těch bodů, kde půdorysná stopa protěla podstavu, vedu rovnoběžky s bočními hranami, no a na hraně FF s čarou mám další dva body průniků 5 a 6. Tak a tím jsme našli všechny body průniku, protože když bych teď tu červenou rovinu posunula víc dozadu, tak aby obsahovala body A nebo C, to znamená, hledala bych průnik hrany AA s čarou a CC s čarou s tím trojbokým hranolem, tak já zjistím, že když posunu ty stopy ještě kousek dál, že ta rovina už neprotíná ten trojboký hranol. Jo, ty hrany AA s čarou a CC s čarou už ten trojboký hranol neprotínají. Tím míň by nezasahovala do průniku ta hrana DD s čarou. A naopak, kdybych tady tu úplně první rovinu posunula ještě dopředu, tak aby ona procházela teď hranou ES čarou, tak zase zjistím, že ta hrana ES čarou už ten čtyřboký hranol neprotíná, protože ta rovina, jo, když si představíte, jak budou vypadat stopy, ta půdorysná stopa už půjde mimo ten čtyřúhelník ABCD. Takže těch 6 bodů průniku, které tady máme, už jsou všechny. No a teď už nám jenom zbývá nějak ty body pospojovat, že? Tak a k tomu nám zase bude sloužit buď teda představivost, zjistím, co vždycky, které dva body leží v jedné stěně na obou tělesech. A pokud si nejsme jistí, tak radši použijeme takový ten diagram, který nám bude znázorňovat jednotlivé hrany. Takže já to radši nakreslím. Svislé čáry mě budou reprezentovat hrany toho čtyřbokého hranolu. Bude jich 5, protože kterou hranou začínám, tou hranou taky končím. Vodorovné hrany, ty mě budou zastupovat ten trojboký hranol, takže je kreslím 4, E, F, G a H. No a jdeme si zakreslit jednotlivé body, které jsme získali. Na hraně BB s čarou, to znamená tady na té druhé čáře, budeme kreslit body 1 a 2. Já ten postup kousíček vrátím, aby tam bylo méně čar. Tak 1. Když se podíváte, tak ona leží tady na té části řezu a tato část řezu leží ve stěně EF, F s čarou, E s čarou. Takže 1 nakreslíme na hranu B mezi EF. Tady bude 1. 2 leží ve stěně GE. Pardon, já jsem teď se dívám, že jsem tady místo E napsala H, takže to opravím.
Takže říkali jsme, dvojka leží ve stěně GE, takže tam si namaluju dvojka. Tak, posuneme dál. Zajímá nás trojka a čtyřka. To byly místa, kde se hra na GG s čarou pro těla s čtyřbokým hranolem. Podívám se, trojka leží na této části řezu, no a ta leží ve stěně AB, B s čarou A s čarou. Takže trojka leží na hraně G mezi AB, jo, ve stěně AB. Tady bude trojka. Čtyřka leží zase na hraně G a když se podíváte na ten řez, tak on leží ve stěně BCC s čarou B s čarou. Takže mezi Bčko a Cčko na hraně G kreslíme čtyřku. No a poslední, co tady máme, jsou ty dva body 5 a 6. Tak 5 a 6 leží na hraně FF s čarou, takže budu kreslit tady na F. No a 5 leží ve stěně ABB s čarou A s čarou, takže tady nakreslíme. No a 6 leží ve stěně BC s čarou B s čarou, nakreslíme. No a teď už z toho diagramku asi snad je jasné, co můžeme spojovat. Tak jedničku, pětku, pětku, trojku, trojku, dvojku, dvojku, čtyřku, čtyřku, šestku a jedničku, šestku. Vždycky spojuju dva body, které leží v rámci jednoho čtverečku. Nesmím u spojování těch bodů přejít přes žádnou vodorovnou ani svislou čáru. No a pak je ještě dobré si vyznačit viditelnost. Tak já si kousíček posunu, ať mám i zvýrazňovač. No a z toho čtyřbokého hranolu vidíme stěny ABB s čarou A s čarou. Vyznačíme si. A vidíme i stěnu BCC s čarou B s čarou. Zbylé stěny jsou neviditelné. No a z toho trojbokého hranolu určitě je vidět stěna EGG s čarou E s čarou. Tak to je tato. A určitě je vidět stěna EF s čarou E s čarou. Tak. No a teďka tím pádem už můžeme spojovat body 1 až 6 s tou správnou viditelností. Ten průnik bude z velké části viditelný, co nebude viditelné, bude spojnice 5, 3 a 4, 6, jinak ty průnikové čáry vidět budou. Tak se posunu a posuneme si řešení. Takže toto je ta průniková křivka s viditelností. No a když bych vzala a vyznačila jenom to, co je na tom tělese viditelné, tak dostanu tady takovýto obrázek. No a tím jsme teda příklad 4 vyřešili úplně. No a poslední příklad je opět na průnik těles, ale tady budeme mít průnik trojbokého hranolu, který má podstavu v nárysně, EFG leží v nárysně a jde o kolmý hranol. Ty boční hrany, všimněte si, jsou rovnoběžné s osou Y. A pak tady máme čtyřboký jehlan, který má podstavu ABCD v půdorysně a vrchol toho jehlanu je bod V, který leží na ose, který nám splývá nebo promítá se nám na osu Z, i když v prostoru na ose Z neleží. No, pojďme narýsovat jednotlivé body průniku. No, důležitá bude pro nás teď přímka, která prochází vrcholem toho jehlanu a je rovnoběžná s bočními hranami toho hranolu. Takže bodem V rovnoběžka s osou Y. To je ta čára M.
Půdorys tady této přímky je přímka, která prochází bodem V1 a opět je rovnoběžná s osou Y. Jo, jde o přímku kolmou k nárysně. Nám se bude hodit i nárysný stopník té přímky M. Nárysný stopník získám, takže se podívám, kde půdorys protíná osu X, no a tímto bodem vedu ordinálu a na přímce M dostávám ten nárysný stopník přímky M. No a teď, podobně jako jsme u těch hranolů před chvíličkou prokládali nějaké roviny, u hranolů to byly roviny rovnoběžné s bočními hranami obou těles, tak u jehlanů a hranolů budeme používat takový svazek rovin. Ty roviny budou mít společnou právě tu přímku M. Když si představte, v prostoru máte přímku a tou přímkou M prokládáte roviny. Vlastně rovinu nakláníte, může být pokaždé nakloněná trošku jinak, ale vždycky obsahuje tu zadanou přímku M, tady tuto přímku. No a teď my tu rovinu budeme naklánět tak, aby vždycky obsahovala hranu jednoho z těch těles. Takže první rovina, kterou vezmeme, bude rovina, která obsahuje přímku M a taky obsahuje tu hranu jehlanu DV. Ano, takže hranou DV prokládáme rovinu. My tím pádem vlastně hledáme průnik hrany DV s tím hranolem. Dostaneme tím nějaké body průniku 1 a 2. Ano, zase, jak získám ty body průniku? No, hranou DV jsem proložila rovinu. Tak, sestrojím řez hranolu touto rovinou. No a kde se řez protne s přímkou DV, tam jsou ty hledané body průniku. No, jenom se musím zamyslet, jak vypadá řez toho hranolu, že? Tak když mám nárysnou stopu té naší roviny, tak ta nárysná stopa protne podstavu toho trojbokého hranolu. Z míst, kde nárysná stopa protne podstavu, vedu rovnoběžky s bočními hranami toho hranolu a tím získám na přímce DV ty body 1 a 2. Jednička je ten horní a dvojka ten spodní. Takže sestrojili jsme průnik DV s hranolem. Pojďme dál, jenom tu rovinu červenou nakloníme trošičku jinak, tak, aby obsahovala jinou hranu. Tak tentokrát bude obsahovat hranu AV, to znamená hranou AV prokládám rovinu a já budu hledat průnik hrany AV s tím hranolem. Jo, AV leží na jehlanu, takže já vezmu přímku na jehlanu a protínám s hranolem. Získám nějaké body 3 a 4. Jdeme na to úplně stejně, jak v tom předešlém případě. Najdu si stopy této roviny, půdorysná stopa je rovnoběžka bodem A s osou Y, nárysná stopa mě spojuje tady ten průsečík půdorysné stopy a osy X s nárysným stopníkem přímky M. Když mám nárysnou stopu, tak mám řez v podstavě, ten řez dokončím, nemusím celý, stačí mě kousek z těch rovnoběžek s boční hranou, tady z těch bodů, kde se podstava protne s nárysnou stopou a zase získám na hraně AV další 2 body průniku, 3 je ten nahoře, 4 ten dole. Tak a jdeme dál. Zase je potřeba tu rovinu naklonit kousíček dál. Teďka ji nakláníme tak, aby obsahovala hranu EE s čarou. Takže teď jsem zase naklonila rovinu o kousek víc a obsahuje mě hranu EE s čarou. Takže já vlastně hledám průsečíky hrany EE s čarou, ta leží na hranolu, tak hledám její průsečíky s tím jehlanem.
Získám nějaké body 5 a 6. A zase ta myšlenka je úplně stejná jako před chvílí. Hranou ES čarou proložím rovinu, to je ta červená rovina. Sestrojím řez jehlanu tady touto rovinou a najdu místa, kde se ten řez protíná s hranou ES čarou. Takže najdeme řez. To vyjdeme od půdorysné stopy této roviny, kde se půdorysná stopa protne s hranicí podstavy, tak tyto body spojíme s bodem V, tím máme trojúhelník řezu na tom jehlanu, no a ten trojúhelník řezu se s hranou ES čarou protne v bodech 5 a 6, 5 je tady ten bod vpravo a 6 ten bod vlevo. Tak to máme další 2 body průniku a pokračujeme dál. Rovinu zase kousek nakloníme jinak a tentokrát tak, že obsahuje hranu CV. Takže budeme hledat průnik hrany CV. Ta hrana CV leží na jehlanu, takže hledáme jí průnik s hranolem. Získáme body 7 a 8. Opět myšlenka je úplně stejná. Sestrojím řez hranolu tady touto rovinou a najdu místo, kde se řez protíná s hranou CV. Takže jdeme na řez hranolu. Hranol má podstavu v nárysně, takže já začínám na nárysné stopě té roviny, kde nárysná stopa protne trojúhelník EFG. Tak z těchto bodů vedu rovnoběžky s bočními hranami hranolu. No a nás zajímá, kde se ten řez protne s hranou CV, tak to jsou ty body 7 a 8. 7 je ten horní a 8 ten spodní bod. No, takže máme další 2 body, už je jich dohromady 8 a pojďme dál. Zase nakloníme rovinu jinak a tentokrát jsme naklonili tak, aby rovina, ta červená rovina, obsahovala hranu BV. Takže já vlastně hledám průnik hrany BV s hranolem. To jsou body 9 a 10. Takže zase udělám to tak, že sestrojím řez hranolu tady touto červenou rovinou. No a kde se mě řez protne s hranou BV, tam mám body 9 a 10. Tak u řezu hranolu vycházím od podstavy. Podstava leží v nárysně, takže začnu tady na té nárysné stopě naší červené roviny. Tam mě protíná podstavu ve 2 bodech. Z těchto 2 bodů vedu rovnoběžky s bočními hranami a skončím na hraně BV. To je ta zadní. No a získám další 2 body průniku, 9 a 10. No a tím mám vlastně ty body všechny nalezené, protože když tu rovinu nakloním ještě víc, tak aby obsahovala třeba hranu GG s čarou, anebo hranu FF s čarou, tak zjistím, že už to vychází mimo to druhé těleso. Jo? Takže teďka už všechny body mám nalezené a teďka je potřeba jenom pospojovat. A abychom neobkreslovali spojnice z toho obrázku, tak si zase sestrojíme diagram a vysvětlíme si, co s čím spojit. Zase ty svislé čáry mě budou znázorňovat boční hrany jehlanu. Budu jich kreslit 5. Takže A, B, C, D a A. A vodorovné čáry mě budou znázorňovat hrany hranolu. Píšeme E, F, G a E. A jdeme zakreslit jednotlivé body, aby se nám to lépe dělo, tak já ten postup vrátím skoro na začátek. Takže první, co jsme dělali, průsečíky hrany DV s tím hranolem, jsou to body 1 a 2. Takže jsou to body, které leží na hraně D, V, takže budeme kreslit tady na tu čáru označenou Dčkem. No a teď 1, to je ten horní,
Když se podívám, na jaké části řezu leží, ten řez je určitě ve stěně G, F, F s čarou, G s čarou. Takže jedničku zakreslíme mezi G a F. Tady. Když se mnou bude spolupracovat program. Dvojka, to je ten spodní bod, ten leží ve stěně G, E, S čarou, G s čarou. Takže tady kreslíme dvojku. Tak, dál jsme hledali průnik AV s hranolem, jsou to body 3 a 4, takže kreslit je budeme tady na hranu A. A pak ještě znova tady. Já si posunu kousek zase tu konstrukci. No a když se podíváte na ten řez, tak určitě vidíte, že ta trojka leží ve stěně GF, F s čarou, G s čarou. GF, tak trojka bude tady a taky tady. A čtyřka leží ve stěně GE, že? Takže zde a zde. Tak, další dva body průniku byly 5 a 6. Leží na hraně EE s čarou, bude teda kreslit sem a sem. Zase na dvakrát. Zase si kousek posunu konstrukci, aby to bylo krásně vidět. Tak, 5, to je tady tento bod na hraně EE s čarou, to je ten víc vpravo. A určitě vidíte, že ten řez začíná ve stěně DC, nebo na hraně DC, takže ten bod 5 leží ve stěně DCV. Takže 5 budeme kreslit na EE s čarou mezi C a D. Takže tady a ještě jednou zde. A 6 určitě vidíte, že leží tady na této části řezu a ta je ve stěně ABV. Takže tady nakreslím 6 a tady znova. Tak, máme 6 bodů nakreslených, ještě nám zbývají 4. Tak, další krok konstrukce byl CV, kde se protne s hranolem. To jsou ty body 7 a 8. Takže budeme kreslit na hranu C. No a teď 7, když se podíváte, tak ona leží v té horní stěně hranolů, v té stěně G, F, F s čarou, G s čarou, takže kreslíme 7 mezi G a F. Takže tady. A 8 leží ve stěně hranolu E, F, F s čarou, E s čarou. Tady je 8. No a poslední dva body, kde se BV protíná s hranolem, 9 a 10. Budeme ji kreslit na hranu B. No a 9, to je ten horní, leží ve stěně, poznáte to podle toho, v které stěně leží ten řez, GF, F s čarou, G s čarou. Takže 9 kreslím na hranu B mezi GF. Tak. A 10 leží zase na stejné hraně, ale ve stěně EF, F s čarou, E s čarou. Takže tady. Tak. No a teď už musíme jenom správně spojit. Takže určitě můžeme spojit 3 a 9, 9 a 7, 7 a 1 a 1 a 4. Tady mám nějaké dva body 4.
Tak teď se dívám, že jsem tady jeden bod chybně označila. Takže to tady spravíme. Tady měla být ne 4, ale 3. Tak. Takže 3, 9, 9, 7, 7, 1, 1, 3 spojujeme. To je jedna část řezu. A druhá část řezu bude 4, 6. Teď se tady podíváme nahoru. 6 můžeme spojit s 10. 10, 8, 8, 5. Teď se zase podíváme tady dolů. 5 spojíme s 2 a 2 se 4. Takže druhá část řezu budou spojené body, nebo průniků, druhá část 4, 6, 10, 8, 5, 2, 4 a vrátili jsme se zase na začátek. Takže můžeme si spojit. No a co se týče viditelnosti, tu si vyznačíme v zápětí. Na jehlanu jsou vidět stěny ADV a DCV. Takže ADV to je tato a DCV je tato. A na hranulu jsou vidět stěny GF, F s čarou, G s čarou. Tato. A ještě stěna GE, E s čarou, G s čarou. A zbytek je neviditelný. Takže tady je vidět, že z těch částí průniku bude viditelná čára 7,1 a 1,3. Jedna část průniku. A druhá část průniku viditelná bude 5,2 a 2,4. No a zbytek bude neviditelný. Takže teď už můžeme body pospojovat správným způsobem, a to i s viditelností. No a tu viditelnost si můžeme i vyznačit, takže to bude vypadat nějak takto. Pokud odstraníme všechny čáry přebytečné, tak toto je výsledek. No a tím jsme vyřešili i úplně poslední příklad z dnešního cvičení, takže pro dnešek všechno. Příští týden se podíváme na kolmou axonometrii. My jsme doteď pracovali s tělesy, ale zatím je neumíme sestrojit, jenom obecná tělesa, ale třeba kužel s kruhovou podstavou zatím neumíme narýsovat, i když jsme ho už osvětlovali a pronikali s přímkou a tak dále. Takže příští týden se podíváme na kolmou axonometrii, kde ta tělesa naučíme zobrazovat. No a pro dnešek všechno, takže zatím se mějte moc pěkně a já se budu těšit na shledanou.